Snížit počet sexuálně motivovaných trestných činů a vytvořit bezpečné sexuální prostředí chce nová mobilní aplikace XPass. Její pomocí mohou lidé vyjádřit oficiální souhlas se sexuálním stykem. Tvůrci ji představili minulý týden, setkali se ale i s odmítnutím. Aplikaci kritizuje mimo jiné organizace Consent, jejíž výkonná ředitelka Johana Nejedlová je teď v DVTV. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jen dodám, že jsme zvali také autorku aplikace, ale dohodnutý rozhovor z osobních důvodů zrušila. Nová apka na souhlas. Je to úplná blbost. I takhle jste na novou aplikaci reagovali. Proč je to úplná blbost? My jsme o tom, že za nás ta aplikace nedává úplně smysl, komunikovali i s těma vývojářema, když nás zhruba před rokem oslovili, jestli to nechceme podpořit. Ale já si nemyslím, že sex jde nějak formalizovat a že souhlas není něco, co můžete udělit jedním kliknutím. Především proto, že ten souhlas můžete kdykoliv odejmout. To, že jste si před 5 minutama myslela, že chcete mít sex, neznamená, že za 5 minut si to nemůžete rozmyslet. A i když si to rozmyslíte, tak by s váma nikdo ten sex mít neměl. A proto ta aplikace vlastně jako smysl nedává. Protože ošetřit právně to, že jste ten souhlas udělala, se nepodaří. Nemůže to fungovat ani podle našich právníků jako nějaký důkaz toho, že ten souhlas k tomu sexu byl udělaný, protože ten není nekonečný. A potom myslím, že souhlas se dá udělit mnohem s nás, tím, že si s tím druhým popovídáte, nebo že si všímáte, jak reaguje. A ta aplikace to trochu prostě kazí podle mě. Ta aplikace funguje tak, že uživatel aplikace si tedy po vyplnění úvodního dotazníku ohledně svých sexuálních preferencí nastaví svůj profil. Aplikace mu pak vyhledá podobně zaměřené jedince, se kterými může chatovat. A právě v téhle fázi lze nastavit onen souhlas, kam až při případném sexu zajít. Podle vás je vadný tedy už samotný princip té aplikace? Mně, když jsem tu aplikaci zkoumala, přišlo, že to funguje spíš jako seznamka. A tady to doplňování toho souhlasu je jenom takový jak vedlejší produkt, který z mého pohledu je fajn, že si tam lidi můžou teda zakliknout, co mají rádi, ale že by se to dalo počítat za souhlas k tomu, aby se to skutečně dělo, tak to brát podle mě nejde. Už jste to naznačila a vy také jste napsali k tomu. Když se s námi loni spojili z téhle aplikace, jestli to podpoříme, řekli jsme jim, že ne, že je to spíš škodlivé. To mě zaujalo. Proč to může být vysloveně škodlivé? No, protože přesně si někdo může myslet, že dostal ten souhlas a může pak trvat na tom, aby to, co se stalo, bylo dokonáno, přestože ten souhlas už někdo ten druhý jako odejmul nebo ho nechce mít. A já si skutečně myslím, že je mnohem lepší, když se lidi baví a vnímají se, než když prostě vyplňují formuláře a nebaví se. No, ale ono, víte, jak to je, že tak by to mělo být, ale často to tak není. Vy taky jste ještě napsali, souhlas není o podpisu lejstra, ani o zaškrtnutí políčka v aplikaci, ale tedy o tom, že si normálně lidsky všímáte, jestli s vámi druhý chce mít sex, komunikujete a společně si sex užíváte. Není ale nakonec tedy lepší mít aspoň něco než nic, když tedy právě mluvíme o tom, že ano, tak jak to vy říkáte, komunikace, tak by to mělo být, ale ono to tak mnohdy není. No, ve většině případů to tak je. Jak většina z nás je schopná rozeznat, jestli druhý chce nebo nechce mít sex a běžně to aplikují. Jsou pak nějaké výjimky, které to bohužel nerespektují a pak jako dojde k sexuálnímu násilí, ale to zaškrtnutí ty věci v té aplikaci by jim z mého pohledu prostě nepomohlo tomu, aby byly ty vztahy konsenzuálnější. Je super, že se o tom i díky té aplikaci teď můžeme bavit, ale brát to jako nějaký nástroj, který dospějete k tomu, že vám někdo udělil souhlas, mi přijde jako nefunkční. Mm-hmm. Zakladatelka projektu Alena Sadílková řekla, ambicí projektu je výrazně snížit počet sexuálních trestných činů, ale i křivých obvinění. Ani jako případný důkaz. To tedy nemá třeba v nějakých situacích smysl? Nemůže to tak fungovat? Vy jste říkala, že podle toho právního řádu to není tak jednoduché. To je přesně to, co říkali ty naše právničky. To, že vy jste dala ten souhlas nebo že váš partner dal souhlas před hodinou, před 2 dny, neznamená, že ten souhlas je udělený na pořád. A tudíž by to jako důkaz toho, že tam souhlas byl, pravděpodobně neobstálo, protože prostě jde o to, jestli v tu chvíli tam ten souhlas byl. I křivé obvinění je také samozřejmě něco, co se objevuje, může to mít vážné následky, podobně jako sexuální násilí. Jak se takovému nařčení vyhnout jinak, než s mobilem a aplikací v ruce? Samozřejmě křivé nařčení je velký problém. Je to
podle mě hrozná tragédie a vrhá to špatný obraz na to, co my se snažíme dělat. Nejčastěji k těm křivým obviněním dochází v nějakých sporech, kdy dochází třeba při rozvodech o tahanice, o děti a jsou to spíš jako snahy o pomstu z těchto důvodů. A tam by bohužel nepomohla tahle aplikace. Zároveň většinou se prostě prokáže, že to pravda nebyla, protože to soudní řízení a zkoumání je poměrně náročné a musí tam být dostatek důkazů, aby se dalo určit, že to bylo znásilnění. Když tam těch dostatek důkazů není, tak vždycky v pochybnostech je to ve prospěch toho obviněného a takový člověk je zproštěn viny. Nevíme moc o tom, že by se někdo dostal do vězení za něco, co nespáchal v tomhle ohledu a pak by se prokázalo, že to bylo křivé obvinění.